Pěkné dopoledne, vážení posluchači Českého rozhlasu Radiožurnálu Sport. Mým dnešním hostem je muž, kterému by podle všeho mělo toto zimní období sedět nejvíce ze všech. Poslední dobou se mimo ledovou vodu hodně objevuje i v médiích. Říká se mu ledový muž a já mám velkou radost, že vážil dnes čas a cestu do našeho studia. A na férovku si se mnou popovídá nejen o jeho rekordu v uplavané délce pod zamrzlou vodou, nebo o jeho hlavní sportovní disciplíně freedivingu. Dobře naladěn a pohodlně usazen David Wenzel. Davide, ahoj. Ahoj, Vávro. Já se musím přiznat, že když jsme si povídali, že tě bude mít jako hosta, tak jsem jako lehký povědomí měl, ale pak když jsem měl před sebou tu rešerši, tak těch mediálních výstupů máš teď za sebou hodně. Je to, myslíš, i díky tomu, jak lidé přistupují k otužování, nebo jak užíváš si to? No, mluvili jsme o tom, že já rád mluvím a někdy vlastně říkám, že se rád jako vykecávám. Spousta otužilců mě zná, že když přijdeme k vodě, tak nejdeme hnedka do vody, ale já musím mít tu chvilku, kdy prostě povídám, takže já si to užívám. A jak prožíváš letošní zimu? Je vlastně obecně pro tebe zima ta sezóna, na kterou ty se nějak těšíš nebo připravuješ, nebo protože ty jsi freediver především? No, tak. To je přesně, no. Já jsem freediver, to znamená, já mám rád samozřejmě jako teplou vodu, mám rád studenou vodu a nakonec mám rád i zamrzlou vodu. Takže já jako teď vlastně jsem si to díky tomu otužování rozšířil, že mám zimní a letní sezónu. Vždycky jsem měl letní sezónu a teďka mám zimní a letní. A baví tě teď ta zimní třeba trochu víc, nebo? Jo, já si to užívám, no. Samozřejmě, jak jsi řekl, tahle zima je víc mediální, než že bych do té vody tak často lezl jako loni. Loni prostě jsem se přímo fokusoval na pokoření toho rekordu, takže proto jsem dělal opravdu hodně a jak jsem se snažil adaptovat na ten extrémní chlad, tak to pak i jako po zbytek dne, přestože jsem v té vodě byl třeba 15-20 minut, tak i po zbytek dne jsem z toho byl vyčerpaný, takže... A když jsi vyčerpaný, tak si ti nechce mluvit? Já ani nevím, já už si to nepamatuju, já si vybavuju to, že jsem se otužoval. Asi jo, asi se mi i tak jako chce mluvit, ale je potřeba se prostě na to víc připravit. Už jsme to zmínili. Tvoje hlavní sportovní disciplína je freediving. Jak ty ses k freedivingu dostal? No, my jsme o tom tady lehce mluvili. Prostě voda je pro mě fenomén, stejně jako asi pro tebe. A je to vztah k té vodě. Já jsem zjistil, takhle, když si jako to zpětně vybavuju, že mě ta voda ve všech skupenstvích bavila od jak živa. No a takový ty nudný dovolený, kdy prostě jedete na 14 dní k moři, za první dva dny si přečtete knížku a pak začnete objevovat prostě, co se děje kolem, protože nevydržíte ležet. No a já jsem se najednou potápěl do 5, 10, 15, 20 metrů. No a pak jsem si říkal, tyjo, úplně nevím, jestli tohle je bezpečný. Tak jsem došel v roce 2012 k Martinu Zajacovi tady do Apneamanu na kurz. No a tam jsem zjistil, že mi to jde, že mě to baví a že ani zdaleka jsem jako nedosáhl svých limitů, takže bych tam chtěl pokračovat. A promiň, v roce 2012 ti bylo kolik, že jsi začal? Počkej, takhle. 30. Takže ve 30 letech si začal jako ve 30 se víc jsem... věnovat freediving. Přesně tak. A co to vlastně, jak bys popsal freediving, jako tu disciplínu? Aby naši posluchači měli představu, jako v čem se závodí, nebo co se měří. Jasně. Ať už jsme hobby nebo výkonnostní sportovci, tak stejně vycházíme z toho výkonnostního tréninku. Jo, protože aby jsme si užili tu zábavu s těma rybičkama a na rýfech a ve vracích, tak je potřeba udělat nějaké tréninky v bazénu. Takže teďka jenom lehce jako té terminologie. My máme dvě takové jako základní, to znamená máme hloubkový mistrovství nebo prostě hloubkový disciplíny a pak máme bazénový disciplíny, kde v těch bazénových disciplínách plaveme tedy v bazénu sem a tam pod vodou na nádech.
a měří se odplavané metry a můžeme plavat buď to bez ploutví, nebo s monofinou, anebo s bifinama. A nebo tam je ještě jedna disciplína, a to je, kde se měří čas. A to je statická apnoe, tedy zadržím dech a měří se, kolik času vydržím na nádech pod vodou. A všechny tady ty disciplíny, respektive ty výkony, musí být kontrolovaný. To znamená, když vylezu z té vody, tak musím prokázat, že jsem ready, a ne, že jsem vylezl v bezvědomí. A pak máme teda hloubkové disciplíny, kde jdeme podél lana někam do hloubky, do předem nahlášené hloubky, a jdeme opět buď to bez ploutví, a to buď to plaveme, anebo můžeme ručkovat. To jsou dvě disciplíny. Třetí disciplína je opět bifiny a čtvrtá je monoploutev. To jsou teda jezera, moře nebo... Je pravda, že se rozlišují se výkony ve sladké a slané vodě, a ta slaná voda je o něco jednodušší, a je to z toho důvodu, aspoň se tak jako domnívám, nebo to je můj pocit, že díky tomu, že ta voda, teplota je konstantní, zatímco v těch jezerech dole prostě bývají 4 stupně, zatímco nahoře třeba 20, tak je to takový jako nekomfortní, ale v té slané vodě nahoře je 26 a dole je 22, takže... To je relativně hodně disciplín a hodně termínů, tak co je pro tebe? Věnuješ se všemu, nebo co je třeba tvoje silná disciplína? Nebo... Hele, moje nejsilnější disciplína je statika, tam dokážu zadržet dech na 8 minut a víc. O tom určitě ještě budeme mluvit, mě hodně zajímá vlastně ten nácvik toho, trénink na to zadržování toho dechu. No, a... no a ten bazén je samozřejmě jako základ, no. Ten bazén je základ, ale jako ten to největší, bych to řekl, jako ten zážitek je samozřejmě v těch hloubkách, no. Tam to je prostě to je fascinující, když máte kolem sebe tu neuvěřitelnou masu vody, a je to vlastně prostředí, kde se, já nevím, jestli existuje nějaký sport, kde čistě vlastními silami se pohybujete ve třech rozměrech. Vlastně jako ve všech ostatních sportech se pohybujeme pouze ve dvou rozměrech, a tady si můžete dělat jako v té vodě, co chcete. Jediný, co vás limituje, je samozřejmě čas, tak dlouho vydržíte pod toho vodou. Úplně tam dělat moc nelze, ani to není úplně dobrý, ne? No, nebo... ale jako toho času je tam spousta. My dokážeme pod tou vodou, a teďka mluvím prostě o běžných freediverech, být pod vodou 2 minuty, a za 2 minuty pod tou vodou toho stihneš strašně moc. A samozřejmě pak jako jsme vybavení ve smyslu, že máme dobrý ploutve, máme techniku, mám na mysli, jako, že pod tou vodou se umíme pohybovat, takže to jsou desítky metrů, co dokážeme za ty 2 minuty v klidu a příjemně jako odplavat. Davide, tvým největším rekordem je ale něco jiného než ponor do hloubky, tedy aspoň o tom, co se nejvíc mluví. Je to plavba pod ledem do dálky, já už jsem to zmínil v úvodu. Ty jsi uplaval přes 80 metrů pod 30 centimetrovým ledem. Tak jak jsi na to vůbec přišel, že to chceš zkusit, nebo jak, co tě k tomu vedlo? No, to vlastně vzniklo tak, že my tady jako ve středu Evropy nemáme moc, co se týká freediveru, jako nemáme moc zážitku, jo, protože my musíme někam vyjet za rybama, za jako potápět se někam k vrakům. Tady ta voda je prostě vždycky tmavá a studená. No a když se potápíme třeba na slapech, tak ještě tam slyšíš ty turbíny, takže to všechno takový... Jako elektrárny. Elektrárny, no, tak to prostě, nemáme tady moc zážitků, ale jeden z těch zážitků je, že když nám zamrzne voda v zimě, tak si prostě uděláme pár děr a potápíme se pod tím ledem. A některý kluci prostě po tom, co jsme se takhle jako odpotápili vždycky na té session, tak si ten neopren sundali a pak si vlezli do té díry bez neoprenu. A to ještě nebyl ten boom toho otužování. Takže mě to přišlo samozřejmě fascinující a říkal jsem si, to bych chtěl taky vyzkoušet. No, tak jsem s tím prostě začal. Takže jsi slíknul z neoprenu. A... Protože ten rekord musel být bez neoprenu. A ten musel být bez neoprenu, no. Tak jsem prostě se začal nějak otužovat. No a potom víceméně jako náhodou bych řekl, jako shodou okolností vznikla fotka bruslař a freediver, která pak i v různých soutěžích jako poměrně dost jako bodovala, byla vidět po celém světě.
takže prostě ta fotka si žila svým životem, tak mě to vrtalo hlavou. No jednou jsem byl běhat v Teplicích schody v srpnu někdy a jak mi to vrtalo, říkám, ty, já bych chtěl zkusit si zaplavat i něco víc. Tam jsem tenkrát zaplaval něco kolem 20 metrů, tak jsem říkal, já bych chtěl zaplavat i něco víc. Promiň, ještě přeruším, takhle hodně často ti napadne něco, když běháš schody? No jasně. No tak jako jsi takový vypnutý. Já to mám podobně. No, to vymyslím strašně moc jako při běhání. Akorát pak to vždycky zapomenu. Teda. No jasně. Já si říkám, až přijdu domů, tak si to jako zapíšu. A přijdeš domů a říkám, co to bylo. Tak tohle jsem nezapomněl. A hnedka doma jsem si zjistil, prostě jsem řekl, hele, já se i mrknu, jaký je vlastně, jako jestli je nějaký rekord a to. A když jsem zjistil, že to je 76 metrů plavání pod ledem, jsem řekl, a to by mělo jít. Takže a od té doby prostě mi to vrtalo. Podle čeho jsi soudil, že by to mělo jít? Tak já v bazénu bez ploutví uplavu 150 a věděl jsem, že 80 metrů by jako mělo jít. No. A akorát samozřejmě tam jako jediný ten stresor, který já jsem neznal, tak byl ten extrémní chlad na celé tělo, včetně hlavy. No a tak jsem akorát věděl, že když dosáhnu tý jako dostatečný adaptace, tak 80 metrů by mělo jít, když to tak jako řeknu, relativně lehce. No. Já si myslím, že na tu adaptaci a na ten proces té přípravy se ještě dostaneme. A jaký tam jsou vlastně rizika? Nebo jak vůbec, když takhle, já neznám někoho osobně, jsem ještě neviděl a nepotkal, kdo má zápis v Guinnessově knize rekordů. A tak ten rekord byl nějak sledovaný, nebo jak to vůbec probíhalo? Jako, myslíš technicky jako no, vzhledem ke Guinnessovi? No, vůbec na místě, prostě ty jsi tam udělal díry, pozval jsi tam pár lidí. Bylo to jako poměrně dost komplikovaný, protože buď to se zaplatí čtvrt milionu a přijede komisař, který si to všechno prohlídne a proběhne to. No, ale když čtvrt milionu máš, tak spíš to použiješ na něco jiného. A nebo prostě pozveš 5-10 kamarádů, kteří, a těch pravidel byla celá řada, jo. Takže byl tam geodet, který měřil tloušťku ledu, vzdálenost, měl jsem tam samozřejmě potápěče pod vodou, který mě hlídali, všechno se muselo fotografovat, dokumentovat, video bylo pod vodou, nad vodou, no a ten proces, pak jsme to všechno nahráli, protokoly se vyplnili, no, poslali jsme jim to, no a ono, když nezaplatíte těch čtvrt milionů, tak oni s váma ještě komunikujou, že jim napíšete a oni vám odepíšou za 3 měsíce. Takže za 3 měsíce napsali jedno video je špatně nahraný, nahrajte ho znova, tak jsme ho nahráli. Za 2 měsíce. Že to museli opakovat? Ne, nemuseli opakovat, jako špatně uploadovali. Jo, jasně, něco jim tamto. V srpnu pak přišli s tím, že jo, a nakonec někdy 1. listopadu, jestli si dobře pamatuju, tak až 250 dní po tom, co jsem to zaplaval, tak přišli s tím, že je to uznaný. No. Takže to bylo jako poměrně komplikované jako byrokracie. Když ses na to fakt jako už potom jako připravil no. tu chvíli, že jdeš teda na ten výkon, nebylo třeba do té hlavy nepřijde ti myšlenka, tyjo, já jsem pro to udělal takovýhle jako šílenosti administrativní, teď tady je kolik, 15-20 lidí, technicky prostě to zajišťoval, tak jestli ti to jako neovlivní třeba trochu, nebo víš, jako... Já myslím, že to je správná otázka. Já jsem si předtím vyhodnotil všechny stresory a to je to co jako, jakým způsobem jsem pracoval s hlavou, že? Takže já jsem si vyhodnotil stresory, takže budu tam na nádech, budu v prostředí, kde nemůžu vyplavat, kde chci, bude tam extrémní chlad, potom, a to je pro mě takový jako, jo, to znáš prostě z těch závodů ve chvíli, kdy na tebe někdo vytvoří tlak, jedeš si tam pro medaily. Jo, tak na tebe to nějak jako působí. Byli tam novináři, čekali, že z té koneční díry vylezu. Že jo. Takže tohle to všechno jsem si zpracovával a já mám mentálního kouče Míru Nečasa. Nečase, promiň Míro. Nečasa, to je dobrý. Nečasa. No a tohle to všechno jsme zpracovávali a udělali jsme z toho... Hele, já jsem si nahrával třeba 100x, 200x, předtím, než jsem šel spát. Vždycky předtím, než jsem šel spát, tak jsem si to jako do detailu všechno představil, včetně toho, jestli bude svítit sluníčko, co řeknu potom, co vylezu z vody. To je super. A takovýhle věci. Takže a pak to přesně tak bylo, protože ta hlava to zažila už 200x, 300x a bylo to
jako do detailu úplně přesně tak. A řekl si to, co jsi chtěl? Jo, řekl. No já jenom, proč, jako proč, jo? Já jsem řekl, já totiž vždycky, když vylezu takhle z vody na tréninku, tak říkám, ale jo, to by šlo. Protože vždycky, jako skvělý výkon, ale v hlavě mám to, že jsem někde mohl něco udělat líp. Jo? Přestože to je třeba osobní jako rekord, tak stejně vylezu a řeknu, ale jo, to by šlo. Takže to jsem si řekl, že by byla škoda to neříct. Ale hlavně prostě stala se legendární, když Venclovský přeplaval La Manche, tak řekl, já jsem tak šťastný. Mm-hmm. Takže to už žije tady 50 let, tak jsem si řekl, to je škoda taky něco neříct. To je hezký, no. Tak ty jsi vlastně zmínil, že konečná díra, no? Takže ty máš teda tu začáteční a konečnou zní trošku, ale mezi startovní tím... Startovní a cílová. Startovní cílová, to je možná no. Hezčí. Ty mezi tím jsou v tom ledu nějaký díry, nebo ne? Ano, byly tam nějaký díry a byly tam právě proto, kdyby byl někde nějaký problém, abych byl transportovaný jako relativně blízko do té díry, abych nemusel, jo. 80 metrů, to znamená v tom nejhorším jako místě bych byl 40 metrů od díry. Takhle jsem byl nejdál asi 20. A potom ty díry sloužily i pro ty safety přístrojový potápěče. Ty jsou ze Seamasteru tady v Teplicích úplně dělali jako neuvěřitelný kousky. Ty plavali jakoby s tebou? Nebo byli... Dva plavali se mnou a pak tam byly u těch děr byly jako kontrolní u těch děr. Další, takže jich tam bylo asi 6. Co si ti honí hlavou, když... Nebo pamatuješ si to? Nebo to, je to byla častá otázka. Ta zóna pamatuju, prostě. Pamatuju si to. Ale řeknu ti jako první, co mě napadlo. Já ve chvíli, kdy jsem se zanořil, tak jsem si řekl, super, konečně jsem tady. Ale já jsem si to nahrával i s tím mentálním koučem, že jakmile se zanořím, tak si chci říct, jako baví mě to, jsem tady proto, že mě to baví, tady to si chci užít. Já si to chci hlavně užít. Vlastně úplně ta první myšlenka, proč jsem to chtěl zaplavat. Nebylo kvůli rekordu, nebylo kvůli tomu, abych tady byl s tebou v rádiu, ale že si chci dokázat něco pro sebe a chci si prostě nějak jako se sebou vnitřně pracovat. A přesně to jsem si představil nebo vybavil, když jsem se zanořil. Zanořil jsem se a říkal jsem si, tyjo, super, konečně jsem tady. A pak už jsem byl jako v té svý jako zóně, kdy jsem jenom myslel, tempo rukama splývám, tempo nohama splývám. A až když jsem byl u té cílové čáry, u té cílové značky, tak jsem říkal, ty jo, já už jsem tady. My jsme už před půl probírali tvůj rekord, což je přes 80 metrů pod 30 centimetrovým ledem přeplaváno nebo podplaváno. Nakousli jsme, jak to probíhalo. Mě vlastně ještě hrozně zajímá, jak ses na to připravoval, protože ty jsi mluvil o tom, že tam několik stresorů bylo navíc oproti tomu, na co ty jsi byl zvyklý, takže to byla, teda předpokládám, ten chlad, tak jak ses na to připravoval. No, vlastně jsme vyhodnotili to, že ten chlad na celé tělo, včetně hlavy, je asi největší, takže já jsem věnoval jako velmi tvrdou přípravu tomu, abych se adaptoval tady na ten chlad. A začínal jsem někdy v polovině října. Nejdřív jsem se začal jenom jako koupat v té vodě a potom jsem začal plavat, abych dodal ještě jako víc, no. Abych tomu tělu dal o to víc. No a nakonec jsme se dostali k tomu s tou naší partou teplickou, že jsme plavali kolem 15 minut v té vodě, kolem 3 stupňů běžně. Ale jakoby plavali nad hladinou? Nebo plavali jsme kraula, no. Normálně jako se plave se kraul. Takže jsme plavali nad hladinou. A je teda pravda, že já jsem si ještě někdy v listopadu natáhl na Barboře do 3-metrový hloubky lano, 50-metrový. A jednou týdně přibližně jsem dělal tréninky, že jsem se prostě zanořil a to lano, který jsem měl na dně, vždycky po 10 metrech bylo zatížený závažím, tak jsem prostě, zatímco tam chodili otužilci, tak já jsem se zanořil a vynořil jsem se o 50 metrů dál, anebo jsem plaval tam a naspátek a věděl jsem, že jsem schopen zaplavat prostě 70-80 metrů v takhle studené vodě.
co ta hlava? Protože já jsem někde se dočetl, že nejdřív si myslel, že to budeš mít teda jako v čepici. A pak teda přišel od Guinnessáků jako pokyn, že to musí být bez čepice. Přesně tak, no. Jak ta hlava na to reaguje? No, že to je něco, co jako asi běžný otužilec nedělá, že se většinou ponoří jako jenom vlastně přesně pokrk. Tak, no. Ona totiž celé tělo se dokáže adaptovat na chlad kromě hlavy. Hlava si pouze zvyká na bolest. Hlava se jako neotužuje. Takže i ty zimní plavci mají třeba dvě čepice, mají i neoprenovou čepici, který plavou, mají to povolený. No a u toho Guinnessa nás mátlo to, že ženy čepici mít můžou a chlapi ty čepici neměli, tak jsme nevěděli proč, že se nám to zdalo nesmyslný, proč ji neměli. A tak jsme dávali jako dotazy, nakonec jsme zjistili tedy, že nesmíme mít čepici. No a pro mě to byl třeba rozdíl měsíc tréninku, že já jsem myslel, že už jsem plně adaptovaný někdy v polovině ledna a pak jsem si zkusil zaplavat kus bez čepice a po 30 metrech jsem říkal, tyjo, to je peklo. Jako. Hmm. No a tak jsem udělal to, že jsem doma na sudu, já jsem ho měl hodně zasolený, protože tenkrát byly jako třeba minus 5, minus 10, tak aby, aby mi to nezamrzlo. Takže jsem pak i dosáhl toho, že ta voda měla minus 4. A tady v té vodě jsem dělal, že jsem se potopil, udělal jsem právě statickou apnoe, no a 2-3 minuty jsem na nádech. Apnoe je zadržení dechu. No, ano, jasně. Apnoe je zadržení dechu, takže jsem se potopil celý bez čepice, no a až 3 minuty jsem v té vodě dával zabrat v té hlavě. A zároveň jsem teda u toho, jak jsem měl zadržený dech, tak jsem samozřejmě trénoval i tohleto, aby toto tělo zvládlo. A to bylo v době, že ty jsi zmiňoval, že tě nepustili do bazénu. To bylo trošku komplikace na to, ne? Nebo no, kvůli covidu samozřejmě. To byla kvůli covidu, mě nepustili do... Tak to byl ten důvod, proč jsi měl na balkóně ten sud, nebo... Hele, já jsem nedokázal trénovat, že jo, já vždycky, když jsem byl třeba na Barboru, tak to je hodina času. A někdy, když jsem si dával, prostě tohle to bylo jako rychlé řešení. Jasný. Toho, že já rychle vylítnu na balkón a za 10 minut jsem naspátek a mám vlastně jako po tréninku. Mm. Mám po té fázi tréninku. No. Dobře, ale v tom bazénu si chtěl trénovat? Já jsem chtěl trénovat v bazénu, oni někdy na konci října ty bazény zavřeli. Tam jsem dostal informaci, že pouze profesionální sportovec může do bazénu a já nejsem profesionální, já v uvozovkách jsem pouze reprezentant, takže jsem nedostal vlastně jako razítko, že můžu. A tak mi vlastně nezbylo nic jiného, než tu zádrž dechu trénovat, buď to teda na gauči, jak trénuju, že prostě zadržu dech, ale já jsem potřeboval i abych to co nejvíc přiblížil prostě tomu plavání, takže jsem buď to chodil po parku se zadrženým dechem, což samozřejmě je trošku jako strašidelný. Pro tebe nebo pro ty? Pro ty lidi, kteří mě sledují, protože já tomu říkám walking dead, jo, tam člověk, jak se snaží uvolnit, tak jde takový, no fakt jde jako trošku jako zombí a pak jdete relativně pomalu a po těch 200 ujitých metrech najednou se zlomíte v pasa a začnete jako dýchat, že jo. Takže pro ty lidi to bylo trošku. Ty když máš takhle zadržený dech, no. Tak potom vlastně nádechu, když už ti dojde, no. Tak je to opravdu tak, jak jsme na to zvyklí, když zadržujeme dech, nebo seš v tom trošku, že takový to jako opravdu hodně jako divoký rozdechání, nebo hele, je potom dobrý hyperventilovat po tom, co vylezu z té vody, ale samozřejmě máme jako vymyšlený, jak hyperventilovat, aby jsme se dostali do normálu co nejrychleji, protože už jeden kvalitní nádech dostane do těla dostatečné množství kyslíku, tak aby všechno bylo po těch 2, 3, 5 nebo 8 minutách v normálu. Ale ten nádech se musí udělat prostě správný a kvalitní. No. Co to znamená správný a kvalitní nádech? Možná si pojďme říct, jako vlastně, jak vůbec probíhá trénink na to zadržování dechu, protože k tvý hlavní disciplíně freedivingu to je asi to nejzákladnější. Hmm. Tak já třeba, jako kdybych chtěl začít s tím, já jsem teda už trošku začal, nehledě na to, že jsme se tady teď dneska potkali, tak co je vlastně jako klíč k tomu? Hele, klíč ještě předtím, než jako zadržovat dech, tak řeknu bezpečnost. Vždycky to dělat s někým, v případě, že jsme ve vodě, v případě, že zadržujeme dech na suchu, což taky děláme, tak já třeba zadržuju dech na gauči,
a dělám to v nějakém režimu, takže když to jako velmi zjednoduším, tak když vím, že vydržím maximálně 8 minut, tak mám režim 8x 4 minuty zádrž dechu s tím, že předtím dýchám 2 minuty. Jako nějak průběžně prostě. Dýchám 2 minuty, pak zadržím dech na 4 a potom si zkracuju to dýchání. Až vždycky o 15 vteřin, takže před posledním, tím osmým, dýchám pouze 15 vteřin. A díky tomu se mi v krvi hromadí oxid uhličitý a mě jde o to, abych adaptoval organismus na vyšší hladinu oxidu uhličitého. Samozřejmě zároveň i se adaptuje organismus na nižší hladina kyslíku v krvi, ale díky tady tomu systému to jde poměrně velmi jako rychle dopředu. A to je teda statický trénink, no a potom máme samozřejmě dynamický, kdy se hýbeš. Kde se prostě hýbu, to znamená v bazénu, tam už jsem s někým. A děláme prostě intervalové tréninky, kdy zaplavu 50 metrů třeba s ploutví sprintem na nádech, no a potom vydechávám 20 vteřin a takhle jdu třeba 10x. Takže to je jenom takový nástřel. Každý z nás si zkoušel zadržet dech a takový ten pocit toho, že se potřebuješ nadechnout, co to pro tebe je, kdy to přichází, nebo jestli to vůbec přichází, nebo jestli to tím tréninkem můžeš vůbec úplně potlačit. Hele, ještě vlastně jako jedna... Respektive možná vydechnout, já teďko nevím vlastně, jak to funguje. Ne, je tam určitě, jakože tam úplně člověk nemá chuť jako se nadechnout, ale prostě ty nepříjemné pocity toho, jako potřebuju teďka dýchat, to je samozřejmě zpětná vazba organismu, která reaguje na chemii v těle, která se mění při té zádrži dechu, a tak má člověk chuť, tendenci se jako rozdýchat, nadechnout. V případě, že jsem v plném tréninku, tak já se to, kdy přijdou ty nepříjemné pocity, snažím co nejvíc oddálit. Takže mě ty nepříjemné pocity přichází až po 5. minutě. Ale tady bych řekl, že ještě jako velmi důležitou součástí toho tréninku je sklidnění. Asi jako je jasný, že ve chvíli, kdy já jsem celou dobu jako zaťatej a mám zatnutý svaly, ty spotřebovávají kyslík, tak ty nepříjemné pocity přijdou fakt brzo. Takže součástí toho tréninku, jako možná hlavní součástí toho tréninku není úplně ta adaptace, ale vypnutí všech orgánů, vypnutí všech svalů a sklidnění mysli. Jakmile myslím na to, dneska to nepůjde, tak ty nepříjemné pocity přicházejí mnohem dřív. Už jsme nakousli otužování a ještě jsme teda nezmínili zdravotní podtext toho otužování. Je to velký fenomén. Prostě na internetu se objevují obrázky spousta lidí, jak chodí do ledové vody. Proč to tak je a jak dlouho si myslíš, že ten fenomén vydrží? Občas někdo říká, že to je jako módní vlna. Já s tím úplně nesouhlasím, protože módní vlna fakt si jako vzít tričko a nic vás to jako víc jako nestojí. Jo. Tady fakt jako musíte překonat sami sebe. A kdybyste to dělali jenom pro pár fotek nebo protože jste in, tak brzo s tím skončíte. Většinou ty lidi, kteří do té vody jako vlezou takhle, tak pak je to neopouští roky nebo vůbec už je to jako nikdy neopustí. Proč to tak je? Hele, asi to souvisí i prostě s dobou, která je korona, lidi, i to, že jako víc přemýšlí o sobě, o svém zdraví. A já musím říct, že jako skutečně to je téměř všelék. Samozřejmě, že když nemáte nohu, tak vám nedoroste. Ale je to skutečně jako téměř na všechno a může s tím začít úplně kdokoliv. Včetně jako mý dcery Natálce, která se prostě otužuje, jsou její 5, tak mý rodiče, kterým je přes 60, tak prostě do té vody lezou. Sami od sebe, já je nenutím, to chci říct. Jak se otužuje teda 5letá dcera Natálka? 5letá dcera se otužuje převážně vzduchem. A jasně. Hlavně se otužuje tak, jakože já ji nenutím a dávám jí skvělý příklad. Nebo skvělý, jako dobrý. Ona vidí, dobrý. Ona tátu, vidí jak se... a říká si, já to chci taky zkusit, jasně. Protože táta z toho má radost. Takže já úplně nechci tady vymrvávat všechny ty jako benefity toho otužování, ale to, jak to velmi jako zjednodušuje, jakmile do té vody vlezete na 60-90 vteřin, tak z toho budete mít radost. Překonali jste se a zároveň se vám vyplaví endorfiny a budete z toho mít radost. A kromě tohohle, těch tvých zkušeností, je to vlastně vědecky jako podložený nějak? Nebo jako jo, jestli, no jasně. Jo, no, jasně. To, tak, jasně dneska... Není to opravdu jenom prostě
to, jak to vidíme na internetu a vidíme, nebo slyšíme poslouchat, slyšíme mluvit jako tebe a jiný. Hmm. No tak samozřejmě, tak jako je to můj biznis, takže já nebudu říkat, že to je blbě. Dělám workshopy a takže si tomu jako určitě reklamu dělat budu. Ale je to podložený. Je to podložený i díky Wim Hofovi, který se stal vlastně fenoménem a oni ho začali zkoumat, jak vlastně funguje jeho tělo. A zjistili, že to otužování, ale jako nejen Wim Hof, my jsme na to trošku zapomněli, jo. Máme tady pryznice třeba, že jo? Což prostě tady přes 100 let léčil vodou, studenou vodou a fungovalo to a my to víme. Takže teď se to tak jako znovu oživilo a všem říkám, že to funguje skvěle. Už si ho zmínil Wim Hof, to je asi každý zná teď v posledních letech hlavně. Co pro tebe jako znamená? Jedeš třeba ty praktiky Wim Hofa? Já toho Wim Hofa samozřejmě jako znám. Když to tak řeknu, tak jeho jeden z prvních rekordů bylo právě to, že plaval pod ledem 50 metrů a toho překonal Stig Severinsen a teďka vlastně ten rekord jsem překonal já. Takže v tomhle směru. Ty jeho dýchací praktiky mají nějaký význam, ale já se na to dívám z toho pohledu freedivera a sportovce, takže tam já vlastně to dýchání úplně v té jeho formě nepraktikuju, ale nějak podobně dýchám. Myslím si, že se dá třeba dýchat lépe. Myslíš si, že třeba i pro nás profesionální sportovce by jako no, ten dechový... je právě strašně zajímavý, že jo, protože já nevím, teď jsem byl třeba v Hradci u MMA bojovníků, mám tam prostě jako atlety, mám tam jako běžkaře, cyklisty a ať už to, že si dokážeme zvednout vitální kapacitu plic relativně jako jednoduchým cvičením, stretchingem, což často jako nemáme rádi úplně jako stretchovat, když jsme si to oddřeli na hřišti, ale tak tím stretchingem dokážeme si zvednout vitální kapacitu plic, ale i třeba VO2 max a zároveň posunout hranici, kdy jsme vyřízený z laktátu. Prostě to posuneme o pár minut, nebo o pár vteřin, samozřejmě záleží, jaký sport děláme. Takže tuto je. Tak možná teda popřemýšlím a objednám nějaký workshop. Ty máš workshopy, to si říkal. Já dělám workshopy, takže, jak freedivingu, tak jako, otužování. Jak moc jsi busy teďka? Máš to hodně? Kolik třeba workshopů? Může být víc. No. Tak to je možná i zkaz pro naše posluchače. Davide, čas bohužel neúprosný, tak dovol mi ti poděkovat za to, že jsi přišel a že jsme si krásně popovídali. Takže to byl David Wenzel, freediver a otužilec. Děkuji. A od mikrofonu Radiožurnálu Sport se loučí Vavřin Zradilek.